Tarara, 1,8,9. Nějaká divná verze. Zdraví, dámy a pánové. A dneska si ukážeme trošku odlišnější verzi. 1,8,9 je furt báječná verze. Na tom hraje i určitě hodně lidí, na tom taky hraje. Hrajou na tom lidi, protože je to PvP verze. A tak. No a já jsem si řekl, že do štědrýho dne jí budu hrát. A slib je slib, lidi, tak to dodržím. Bude taková challenge, protože je to starší verze. A jo, bude taková challenge. Snad to vydržím. Dal jsem si tu i Feedful. A dokonce můžu dát i grafiku fast. Fog fast, což je dobrý. A tady mám svůj svět, tohle jsou na nejvyšší. A tohle je na to. Hlavně se mi líbí otáčení, protože vám dá... Toho se radši můžeme držet dál. Tady nemůžu dát video. Víte co? No. Nic tady lidi neviděli, nic tady neviděli. A radši si jdeme zavidle. Bože, to tam postavil. Mě musím ukážit. Lidi bájá, myslíš, že se toho prostě bojí. Jak to říct? No to respektive vypadá stejně, no. Ale se zjedej na nitr, bude vypadat trošku odlišněji. A slip je slip, no. A spíš single player budu rád, protože na... Pochodem můžete vidět v PSK, kolik mám nějakých 300, což je docela dost. Kvůli tomu, že tady ta verze je dobře optimalizovaná. Aha, já jsem dávat. Dobře optimalizovaná. Tím, jak je to starší verze, tak samozřejmě byly i starší počítače. A teď jsou novější počítače a proto to běží tak, jak by. Mimochodem, já si asi baráček si najdu. Mimochodem, tohle budeme muset skupat, to fakt jako ne, jako. Ale v mém Minecraftu ti nemůže být, ještě mi dají pán z YouTube. No, doufám, že ne. Jo. Vyrobíme si ještě čestku. Tak a jo. To mám ještě boxovat. Budu muset to. Krumpáře bychom mohli ještě žít tohle. A to asi hodím tady. Máme byli se starší vesničem. To je krásný, když se prostě to mikrofonu. Krásně jsem ubil. To ruku. No a teda zase budíš. Takže paně, máme docela dobrý. Dobrý FPSka. OK, tak dobrý creeper tady máme. Ale titiňu, titiňu. Hihi. Dobrý, ještě. Ježiši Maria. Pane bože, jak to ale pokud nevím, tak by mi ten creeper měl stěžit. Ten strom. OK. Thank you very much. Ale bude nějaký to přídomí prostě, to se mi líbí. Jak je to nádherně plynulý. Naštěstí je tady tohle vypínání, takže jsem safe naštěstí. No a jedná se devítku na štědrý den. Myslím, že bych to zvládnout měl, tuhle challenge, protože ono je, to je nic těžkého, jo. Občas Minecraft nehrajete, občas nehrajete.
Máme tady docela dost, ku podivu. Takže já už si vyberu ten bráček. Pochodem, asi budeme končit za pár minut. Takže prostě asi video přeruší, pak se přeruší a tak se s vámi bude rozloučeno. Takže zatáčím bazu na... Tak. Oni. Yes! Jsem hodně nevůle. Zkouši PvP. Ok, ten PvP si prostě nedá pokoj. Meč. Ty jsme si toho dovolili dosa dost. Tak, co bychom to chtěli? Motiky. Nevím, bude se hodit třeba na zasázení, protože žiju ve vesnici. Sekirku. A myslím, že jsme OK. Myslím, že jsme very good Twitter. Vybavené. Ochodem, až se přeruší video, tak už budou na ty videa. Já to udělám takhle, že nemůžu se vůbec rozlučovat, protože to nepoznám, kolik minut. Zaplatíš, kámo, to si zaplatíš. Zaplatíš. No. Bohužel, tohle byla moje první verze Minecraftu, co jsem kdy spustil. Takže taky docela nostalgie. A mám tady funguječky tohle, ne? Ne, husté. Já nevím, že mi došlo na výšku. Jo, hoře. Lidi potřebuji něco najít. Takže já si připravím a dám si to nejlepší, ať už můžeme stěžit už prostě, co se tam nějakým záhadným způsobem byla. Nevím, vůbec ne. Lidi, dělám si stranu, postavil jsem ji tam, co si dělám. Ej, pík dáme nějaký jablíčko. Ježiši, tohle si pomalu. Prostě chvíli, ty nejdy střelný do této, to je zajímavý, to je zajímavý. Bude mi to dobře optimalizovaný. Ten zrovna mám úplně FPSka. Ježiš, tady jenom jedna postu. To je teď zajímavý. Já si počkám na asi jedna, dva, dna, jedna a potom. Můžeš unout. Nemají lidi, lidi jsem lest. Ty byli džiři. Tak. A samozřejmě jukebox, to je můj nejoblíbenější item v Minecraftu, protože hraje. A hraje babara babara. No a my si vezmeme tohle. Odle. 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 Já to zjem, takže. Tak je čust.